Aladdin's Magic Lamp je hra na Amigu z roku 89 na jedné disketě. Předpokládám, že to bude nějaká plošinovka. No, vidím tady nastavení, nějaký povědomí tohleto o nesmrtelnosti, takže nechám to všechno vyplý. Pak to budu zbaběle zapínat, už je mi to jasný. Jsme v roztažený obraz, takže já ho aspoň tady naladím, abychom ho pak... Nějak přestává fungovat třetí tlačítko na myši, nebo co? Abych ho potom zase měnil. Takhle tam dám plný obraz teďka. Tam není žádná muzika, se divím. New Line Software. Načítá to jak zběsilý. Nejlepší mikrodisky na světě používají. Mikrodisky. Tak já jdu na to. Jak to bude vypadat s tím obrazem? Jo, hele, no to bude nějaká letadlovka. Time Zone 1. Ježišmarja, já vítám s lampou. Au. Stačí držet. Třeba bych nějakou, nevím, co jsem to sebral, ten, ale tamhle nahoře něco mám. Počkat, mezerníkem bych si to mohl třeba aktivovat. F1, ne, nevím. Já si to nemůžu vybrat. Já mám jednu střelu, která střílí znova, když doletí teprve. A ježiš, zase náhodný cesty těch nepřátel. To je něco, co nemám rád. Já to furt sbírám a furt to nahoře mám vybraný, ale nic. Zabije, už mám poslední život. Zabiju, ale ne mě. Game over. No, ani jsem nestihl naladit v obraz. To je. Načítá nějakou game overovou, ne, normální obrazovku to načítá. Tak já obraz si nechám tak, jak je, protože ono je tam černý pozadí, já nevím, jestli to ukazuje až dolů. Já bych si tady rád dočet, jak se sbírají, neboli aktivují nějaký zbraně, nebo jestli je to automatický, třeba mi to tady řeknou. No, hledají nový programátory a grafiky. Máme je kontaktovat. Norsko. To bude všechno, ty to bude furt dokola, že jo? Vítejte v Aladinově magické lampě. Joystickem ovládáš, princeznu mám zachránit od ďábelského kouzelníka. Tak to mi tady toho asi víc neřeknou, takže musím na to přijít sám. Time zone 1. No to bliká furt, ty střely, co mám. Já jsem strašně pomalej, to je hrozný. Dostanu tohleto, k čemu? To mi to dá akorát body. Zkusím být takhle vepředu trošku, abych to... No to tady už nemám šanci nic trefit, protože tam již vystřelí. No, takhle rychle je sejmout. Jau, nechte mě. Tak to nic. Tohle bylo úplně blbě. No, takovýhle náhodný pohyb, to je hrozný. Já mám to třeba rozstřelit nebo něco, aby se to změnilo na jiný zbraně? To přece nejde tady
bojovat furt s tímhle. Ne, nejde to rozstřelit. Proč by mi tady dávali furt stejný zbraně, to je nějaký divný. Plechovky pomážou. Furt to samý. Já to mám určitě nějak použít, aby se mi tam objevovaly další. Já to neumím a dělám tady furt to samý. Počkej, já se někam schovám. Nebo to mám ještě vydržet. To není normální přece. Ježišmarja, oni mi tam dají zdi, zrovna když potřebuji tady zkoušet. Já už nevím, co bych měl vyzkoušet. Vyzkoušel všechno. Ještě tabulátor, caps lock. Tak nevím. Jak by se to mohlo dělat? Jako normálně bych řekl, že mezerník. Ale ne. Fka. Čísla. Nic. Nic nezabírá. Wow. Furt ty samý nepřátelé. Nebo stejný typ. Stejný brdo. Ale jsou trošku jiný, ale jenom graficky. Multibarevný koule. Ta samá šipka. Au. Jedna rána a končím. No, to už je divný. Já to musím prostě nějak použít a já nevím jak. A hele boss, to jsem nečekal teda. Mám ho trefovat někam tamhle do té boule na hlavě? Asi ne. Asi ho zabijím. Ale to se nedozvíme, protože mě zabije. No, to ještě vlezu. Já si musím najít návod. Čím se to může, protože mě nenapadá. Čím by se to mohlo měnit, no. Já se podívám tajně na YouTube. Nebo na Google. To není potřeba vidět, takže dáme si tam Aladdin's Magic Lamp Amiga Controls. Kde by to mohlo být? To je otázka, jestli to někde bude. Neměl bych se zeptat umělý inteligence, ta bude vědět prdlajs asi. To bych taky mohl zkusit. Na to asi nenajdu ani. No počka, tady něco je. Nějaký review, nějaká recenze. By mohlo být napsáno, jak se mění zbraně, nebo aspoň používají. Kolik to dostalo. Hodnocení, tady ani celkový není radši. Nebo 38 je možná celkový, to je zase nějaký německý. Ovládáte Aladinovou lampu. Chcete zachránit princeznu, grafika. Budgetový produkt. Ale jak se sbírají, nebo používají zbraně, to ne. Open retro databáze. Tam by mohlo to znít tak, jako že by tam něco mohlo být. Bad Gateway. Dobře, takže jinam. Amiga Abime.net. Tam asi nebude nic. Budeme info o tom, kdo to vyrobil, proč to vyrobil, ale ne. Ale jo. Verze, počkat, poznámky, recenze, komentáře, manuály nejsou, skeny, tam by to mohlo být na tom.
Je tam nějaký příběh. Ne. Podíváme se do komentů, nic. Recenze 38%, 86%. Zajímavý. Zobrazit, tam to musí být napsaný přece. Lítáte ve smyslu, tam se nic nedělá. Se lítá, střílí a používají zbraně. Tady žádná, co mi načetlo to samý, akorát že jiný. Já chci přečíst tu recenzi. Zase 1000 odkazů. To se asi nedozvím, ne? Já ještě zkusím, ale umělou inteligenci nemá smysl, nebo má. To stará informace, jak to by mohla vědět. Já to zkusím. Ať se pobavíme. To bude trošku díl načítat, protože odesílám video. Zkopíruju si ten text, co jsem vyhledával. Mi řekne nějakou blbost a zbytečně tady nad tím trávím čas. Jak se ve hře Aladdin's Magic Lamp z počítače Amiga používají zbraně. Teď si vymyslí úplně jiný nesmysl. A hele, bohužel nemohu poskytnout žádné konkrétní informace o hře Aladdin's Magic Lamp na počítači Amiga, protože nemám k dispozici žádné informace o takové hře. K datu ukončení mého výcviku v září 2021 byla moje znalost o hrách omezena na známé tituly a neobsahovala informace o všech hrách, které byly vytvořeny pro různé platformy. Hra Aladdin's Magic Lamp může existovat, ale pokud se jedná o méně známou nebo nekomerční hru, pravděpodobně bude obtížné o ní najít podrobnosti. Proto se ho ptám. Doporučuji provést další vyhledávání na internetu nebo kontaktovat komunitu hráčů Amiga počítačů, která by mohla mít více informací o této hře, včetně používání zbraní v průběhu hraní. Pane bože. Ale aspoň konečně si nevymýšlí kraviny úplný. Aspoň teda tady v tom případě. A řekne, že neví. No, takže jsme se nikam nedostali. Mám si vyhledávat, no. Tak ještě how to use weapons. Třeba se někdo taky ptal. Ještě manuál zkusím vygooglit, ale to taky nenajdu. V tom by to 100% muselo být. Nejsou nějaký návody. Instrukční video, aha, tak to ne. Aladdinlamps.com, to bude určitě, tam to určitě bude popsaný. Uvěřím. Tak můj oblíbený web s textovýma nápovědama. Samozřejmě nemá nic. Jestli je to on teda. Nic. Ale mě, já nevím, k čemu to je. Tam je prostě název a že je to na Amigu a to je celý. Tady můžu stáhnout, to nechci. Let's play. Můžu podívat na let's play a to tam uvidím. Jestli to tam bych mohl. Tak ještě se tajně podívám na let's play, no. Aspoň uvidíme, jestli to aspoň nějak použije, nebo taky tam padají furt ty samý zbraně. Zapnu to tam, jestli to teda bude vidět vůbec, jestli to načte někdy. 6 minut, to je teda let's play, no. Doufám, že se dostane z úvodní obrazovky. To mi zase neukáže, když je to takhle krátký. No dobrý, jak jsem tady půl hodiny čekal na nějaký intro. Tady. To nebude zase vůbec umět hrát, když je to 6 minut. To bude něco jako já. No to vůbec nemusím pouštět. No. Ježišmarja. Ještě natáčí kameru video. Jako obraz. No. Zabere to. A nic. To může být třeba, že musím dát dvakrát dopředu, nebo nějaký takovýhle kód.
všechno. Tohle vůbec nemusím tady vidět. Jo, tak já si tady ještě porozhlídnu po tom Googleu trošku. Jestli tady náhodou něco, ale už to zavírám. Ještě ten manuál jsem chtěl zkusit. To asi nikdo nehraje. Čeká, tady bylo video ještě. Ne. Jak vyrobit lampu? Amiga manuál. Manuál. Manuál? Ne, to jsou zase nějaký keci jenom. Klasik Amiga. Tak tam by to mohlo být, když už. Když tam to nebude, tak. Už se to načítá. Už to budu vědět. A samozřejmě. Nic. Jenom si to zobrazilo 4700 lidí, ale nic u toho není. Jenom název. Ani obrázek tam není. Tak jsme se dozvěděli nic. Musím na to přijít sám. Bude horší. Protože u takovýhle hry se spíš obávám, že na to nepřijdu. Flusátkama se budu muset dostat do dalšího levelu. Asi nebude úplně nejhorší problém. Nějaký kód tady vyklikat. A jo, prostě v dalším levelu, až budou další zbraně. A to je blbost. Jo, to mám sebrat, aniž bych do toho střílel. Nestřílím, sbírám, ne. Au. Já si tady nechám zabít. Tamhle dole nějaká díra, tam jsem chtěl zkusit zalíst. No, už mám dva životy, jenom to nemá cenu. No, zalezu do díry. No, možná mě to nejde a ještě chci se zkusit zabít tady o to. Mě zabilo to nebo oni? To mě zabilo. Dobře, takže už všechno víme, kromě toho, jak se používají zbraně. Takže se tady půl hodiny vždycky nahrává to intro. Vlastně ten nic není, to by to Amiga zvládla mít v paměti snad. Ale není to úplně taková ta úplně odfláklá hra, i když teda jako zpracováním. Až na to, že tady lítají proti mě bubliny, no. Ta grafika jaký není blbá, ale znázorňuje nesmysly. Kdyby to byly nějaký rakety, tak by to mohlo být dobrý, kdyby fungovaly ty zbraně. Já mám vybranou i teď, nebo jestli jich mám nazbírat 10. Nevím, netuším. Abych čekal třeba, že to seberu a ono se to posune dál, jak to tak bejvá. A ne. Tak se prostě musím dostat daleko. A pak je tam ještě ta nesmrtelnost, jo. To bych mohl vyzkoušet potom taky a tam uvidím, jestli když to dohraju, jestli budu mít furt tyhle základní střely, tak opravdu je jasný, že něco neumím. Tak přemýšlím, čím by se to mohlo přepínat. A jako co chci přepínat, když já jiný zbraně nemám, jo. A proč mi to furt dává, když mám furt tyhle základní? Vlastně nějaký popelnice mě tady zabijou. Hledaže, když... dobrý. Hledaže, kdybych tuhle zbraň použil, tak budu mít nějaký jiný lepší. A ono to přestane... To je blbost. Ono to bliká už úplně od začátku, když jsem ještě nic nesebral. Tak opravdu asi tady dostávám
tyhle základní zbraně. No, proč bych je ale dostal, když jen... No, já divně problikává ten obraz, nebo... Já jsem se tam zabil vozem. Nebo se mi to zdálo. Ještě jednou to zkusím, pak si dám když tak nesmrtelnost. Nebudu se snažit všechno zabít, protože to je úplně o ničem. Já to nepotřebuji vůbec zabíjet. A mě to akorát zabije mě. No, teď se snažím tady být někde vepředu, aby mě to nezabilo a samozřejmě mě to zabije. Takový úplně náhodný lítání, co to tam zkouší. Nepředvídatelný. Bych měl zbraně a nedává mi to třeba další střelu? Nedává, furt střílím jednou. Nic mi to nedává. Ještě 3 životy. Nebo to třeba není dodělaná hra, to je blbost. Vypadá to dodělaně. Nebudou překážky, už nebudou nepřátelé, tak ještě zelený. Ještě mě praštil. Popelnice, no tak ty mě praští vždycky. No, už mám zase poslední život, já se tam nedostanu, no. K tomu bossovi. Tohle byl takový hodnej nepřítel, já se u něj dobrovolně zabiju. Nebo jestli mi to dává rychlost. To připadá, že je to furt strašně pomalý, no. Já se tam nedostanu, no. Já se musím dát tu nesmrtelnost. Protože jako lítat tady s obyčejnou... střelou a sbírat obyčejný střely, který nic nedělají, tomu nějak nerozumím. Nekonečno životů si dáme. Možná to kazí tenhle ten trainer, že tady mám start weapon a to je start, startovací zbraň. Ne, nebudu si dávat jinou. Já chci prostě vidět, jak se dopracuju k dalším. Urychlím to. Tak. Takže teďka jsem nesmrtelný, mám nekonečno životů. Nevím, jak se liší nekonečno životů, ukaž. No, jakože mě to trefí, ale nic mi to neubere. A kdybych si dal nesmrtelnost, tak mě to ani netrefí. Ale možná to ten trainer pokazil. Že když tam dám startovací zbraň je jednička, takže už tam jiná nejde. Jenže ono to nejde vypnout. Tak bych musel použít nějakou verzi, která nemá tu nesmrtelnost. Ten trainer. Když mě to trefí, tak mi to přestane střílet. To mi přijde spíš pravděpodobnější, že to pokazil ten trainer. Protože tady mají padat normálně jiný zbraně určitě. To nemá smysl, aby tady padaly tyhle základní. Ani vlastně nevím... No, když vlastně nevím, proč by vůbec měly padat někdy, když jsou to úplně ty nejmenší. No, popelnice, jako vždycky. Ještě jsem tak hrozně pomalý, že ty popelnice mě trefí dvakrát, jsou dvakrát tak rychlejší než já. No ale počká, to se mi nelíbí. Já teda zkusím zabít prvního bose, podíváme se dál. Ale lítat celou hru s takovýhlema střelama se mi teda vůbec nechce. Jenže zase na druhou stranu... No, zase na druhou stranu. Kdybych neměl tu nesmrtelnost a mohl si sebrat normální zbraně, tak by to bylo třeba hratelný. Hele, teďka to probliklo. Jo, problikává to normálně, tak to je nějaký kas. V té hře, nebo v emulaci. Ne, teď se zase přizabiju. Potom by to mohlo být hratelnější, když bych měl nějaký ty rozptily. Tamhle jsou dvojitý střely dopředu, pak šikmý. Dopředu i dozadu, to by mě moc nezajímalo. A hodně dopředu.
A pak E, to bude asi extra život. Jau. Barevný koule, to by mě zajímalo, co tam bude potom za další, v levelu za další nepřátelé. Jestli tam bude asi tohleto podobný. Vlastně všechno jsou to nějaký koule, který nějak divně lítají. A já mám furt jednu kulku. No, tohle zabiju takhle a rychlo. To nemůže zabíjet tohle přece. To by byl hned tuhej. Navíc mi ani nic tady neudělá. Já mu musím střílet do držky určitě. Mám zaručeně, že jo? Já když blikám, tak nemůžu střílet. A nebo mám někam zalíst sem? Nebo blbost? Co to? Něco bliklo? Že bych ho poprvé trefil. Aha. Takže já jsem ho trefil teprve třikrát teď. Že do držky, když jí má otevřenou, jo. A nemůžu prostřelit jeho střely. Ale zase stačilo málo střel do něj. A tohle bylo celkem dobrý. Time zone 2. Nový letky, ale furt stejný způsob. Furt jenom sady nepřátel. Já bych chtěl nějakou sadu sejmout, abych zjistil, jestli mi to dá nějakou jinou zbraň, což asi nedá podle mě. No, tohle nemám šanci trefit nikdy. Takovýhle náhodný motanec. Kostky. No, to přece nejde. Tohle je třeba hezká raketka. Proč lítá takhle blbě? Tohle mi připomíná spíš způsob, jak to řešili na Commodore 64. Třeba takový Uridium. Tam taky lítali takový nesmyslný věci. A tady by mohli lítat ne nějaký čtverečky, ale něco. No, zase obyčejná zbraň. Takže to je jasný, že je to tím trainerem zničený, podle mě. Tady bude furt lítat jenom ta první zbraň. No, grafika dobrá, těch nepřátel. A hratelnost nula, ale. To je škoda, to by šlo vymakat. To pozadí je trošku horší, teda, no tohle je šílenosti. No, splašený nepřátelé, prostě. Kostky. Proč proti mě lítají kostky? No. Ono mi to klidně zmizelo dokonce ten power-up. Tam už objevili nepřátelé a ty mi ho vymazali. No ale na to, že to dělali asi dva lidi. To má potenciál, no. Škoda, že je to... Proč jako Aladinovou lampu bych úplně vyhodil, dal bych tam normální raketu. Dal bych tam... Ty samý nepřátelé by tam mohli být, ale mohli by lítat nějak inteligentnější. Nějak normálně. Polovina z nich by mohla sedět tamhle na tom prostředí a střílet nahoru třeba, nebo po mně. Nějaký dělá a podobně. Mohla by to být fajn hra. Prostředí to má různý. Nevím, proč to má takový divný zvuk toho střílení. Hroznej. Já jdu zachránit princeznu vlastně. Jenže se mi to už nechce hrát znova, abych si to dal... Abych zkusil najít nějakou jinou verzi. Otázka, jestli vůbec jde najít nějaká jiná verze. Abych se ještě podíval, jestli mám... Určitě... Ale další boss.
Nějaký Tyrannosaurus plechovej. Zase trefování do huby. Vypadá, že tentokrát ne. Do oka taky ne. Tak kam? Do nosu. Aha, do držky, ale musím přesně mířit. Tak tenhle byl ještě jednodušší, protože střílel často vedle. Akorát jsem nevěděl, kam střílet. No. No tak to nevím teda. Time zone 3. Takže teďka jsem byl, předtím jsem byl nevím kde. To asi cestuju časem, ne? Teďka jsem byl v nějaký budoucnosti, když tady byl. A tohle mám jako zabít já, když vystřelím jednu kulku a oni prolítnou a jsou pryč. A tohle nějaký pravěk zase. Já nic netrefím. Oni mě ještě ucpou kušnu vždycky. Jabka proti mě lítají na hryzlí. A třešně. To byl vlastně rajčata. A nebo celý jabka. To je nějaký vycukaný ta hra. Mochomůrky, hrušky, aha, už jsem to poznal. Hlebky klasicky, nebo hlavy. Už se mi to vymaže, zase, než to stihnu sebrat, jako kdyby mi to k něčemu bylo, tak by mě to vadilo. Nějaký zuby, těma to končí. Takže nápad to prostředí má. Oni tam dělají tak tolik grafiky, tolik různých nepřátel. A jenom tam prostě pasviště a konec. Nesmyslně. No je třeba to nějaký smysl dává, no. Co já vím. Každopádně možná je to, no, tak tohle je rozhodně chyba, ale. Když si představím, že tady ztratím zbraně, potom konečně tady v tom šíleném prostředí, kde oni šíleně lítají, se mi podaří konečně sestřelit nějakou letku a vykřesat z toho nějaký power up. A než ho stihnu sebrat, tak tam přiletí další letka a zmizí mi ho. To není dobrý. Tady to sekání toho obrazu, to se mi nelíbí teda. To bych asi přisuzoval emulátoru. Hele! Jsem v půlce hry a mám dvojitý střely. Poprvý. Co to má znamenat, že ono to takhle má být, jo? Cože? A já jsem přeskočil ten první power up. Ale aspoň střílím dva projektily už konečně. Už je lepší, než ten jeden, no, tak jsem to tomu vyhnul, ale zabil jsem se vozem. A to, že nemůžu střílet, když blikám, to je teda dost blbý. No, dva projektily, ale stejnou kadencí. Hele, zase do držky určitě. No jo. No, ale to. Tak proto je tam ta nesmrtelnost, abych mohl vůbec zabít bose, protože. No tak tenhle je těžší teda. Tady předpokládám, že na mě tady nahoře střílet nebude. Vůbec mu nevadí, že mu střílím do voka. To je trošku divný. Já mám strašně pomalej, tohle bych nedal teda. Protože já mám strašně pomalej pohyb. Ještě se mu tam musím trefit. Nevím kdy, když mu odevře. Střílení zrovna. Tu dobu tam musí dopadnout ta moje střela. No, tak tady jsem našel místečko. Ale to už bych byl dávno stokrát mrtvej. Tak to jsem nečekal, teda, že po dvou levelech dostanu lepší zbraň. Proč teda, jestli to takhle teda má být, tak proč mi to dává furt ty jednoduchý zbraně? Čtvrtý level, takže po třech levelech. No po dvou, no ve třetím.
Ne, že by mi to nějak pomáhalo, to se říct nedá. Teda. Jako je to lepší než ten jeden flusbrok, ale... Ne, já nechci jednoduchý. Aha, ty lasery ty zřejmě zničit nepůjdou. Už do toho zapojou i aktivní prostředí. No, tohle je grafika, jak bych, kdybych ji vyráběl já. Takže nic moc. To je ale zajímavý, jo. Protože grafika těch nepřátel je super. Ale grafika toho prostředí je hrozná. Jo, takže teďka jsem si pohoršil. Mám furt jednoduchý střely. Ale střílím dva projektily za sebou. No, to je upgrade. Jako jeden nebo dva je velký upgrade. To jo, zase. To nejde zničit. Nějaká novinka konečně aspoň. Nová letka. Jenom o třech. Zázrak, to jsem čekal, že se nestane. Teď po mně letěly nějaký vinylový desky. Já bych chtěl upgrade třeba ten, který jsem ještě neměl nějaký. No to vůbec nemám šanci trefit tohleto. Tak jsem si říkal, odletěj pryč, aby se vrátili přímo do mě. Takže já tady půl hodiny hledám na internetu, jak se aktivují zbraně. A ono je to nakonec tak, že když se dostanete do čtvrtého levelu, tak začnou možná fungovat. No. Tohle je taky divný efekt. Bude boss? Ještě ne. No, nemůžu se střelit nikde, to bych musel systematicky od zhora dolů. No, když mě... Ne, to jsem nechtěl, ježišmarja, já jsem byl tak rád, že je tam konečně nějaký power up, protože jsem si sebral ten začátečnický, takže mám zase úplně základní zbraň. O bože. Desky. No, takže co tam máme ještě, co jsem neměl? Ty oboustranný střely a tři projektily předpokládám dopředu. No. No, tak to není žádný vejvár. Oni nezabijou. Tam je, základ je jedna střela dopředu, pak jsou dvě střely dopředu, dva projektily. Pak jsou tři, to je jako nejlepší. No, a pak je dvojkový rozptyl a dopředu dozadu. To je jako boss. Ten nemá hubu, ale... U těch bossů je nejhorší. Teda nejsou nějak extra propracovaný, ale nejhorší je to, že já nemůžu střílet skrze jejich střely. Jsem hrozně pomalej. A ještě když mě trefí, tak nemůžu střílet vůbec. Takže jako obvyklá taktika, že jdu do nebezpečné zóny, tam vystřelím a rychle uteču pryč. A ono mu to doletí do té držky a trefí ho to. To tady nejde. Vystřelím, on taky vystřelí, jo. A ho netrefím díky tomu. Takže jsem v pátém, protože to vyblokuje tou střelou. Už jsem zase ve vesmíru. A tohle nevypadá jako vesmír. To ani nevím, co bylo. To bylo asi nějaký letadílka. Nějaký krystaly lítají proti mně. Atomy. No, obarvený desky, které byly v minulém levelu. Tohle to je co? Vůbec není poznat, jak rychle to letí. Oči. Zase desky. No ne, to nemá cenu ani unikat, protože neuniknu. Tady s tou rychlostí. A žádný power up mi tam nedává. Ale, no, ale když si vystřelím power up, ještě ke všemu ten nejnižší, tak mi ho ještě seberou. Než si ho stínu sebrat. Ještě, že to byl ten nulovej. Tohle jsou buď myši, nebo letadla. To jsme se nějaký mouchy se zbíječkama, nebo co? Zbíječky. Tady to vidět nějak líp jinde. Já tady na tom náhledu, na kterým vždycky hraju, mám často menší FPS, takže...
asi mám, no, ale že by... No. Že by mi to pomohlo. Oči. Nesmrtelný krystaly, který chtějí milion střel. Já tady nemůžu nikdy sehnat ten power up, ani kdybych chtěl. I kdyby tam padaly nějaký jiný než ty začátečnický, tak jako... Smůla. Se nedá už. Musí být nějaká náhoda, že někdo pomalu vletí přesně takhle. A hele, mám dvojitý. Co to je? Takový velký. Něco novýho se tady děje a ten nedává power upy. Já už mám dvojitý střely. Ha, konečně. Bude asi to nejvíc, co jsem dokázal. Teď se asi cuká divně. Chvíli přestanu střílet, ať je klid. Tak nic, no. Ne, ještě to zmizlo. Zase na druhou stranu je dobrý to, že to, ten power-up nepadá z těch nepřátel, ale vyletí z konce v obrazu. Takže ho omylem neseberu. Jako, minule jsem ho omylem sebral, no, ale... Jsem byl tak natěšený, že tam konečně něco padlo, že jsem to sežral úmyslně, ale... Úmyslně omylem. No, mi to zmizlo a nikdo tam nebyl, no. Ale bylo to to samé, co mám, takže nevadí. Já bych chtěl ještě ty trojitý střely. Ty do strany to bude naprat. To bude jedna dopředu, jedna dozadu, to je o ničem. Ale ty trojitý, to by mohly být tři kůlky, to by bylo dobrý. Hala. Nějaký obluďák. To nebude do držky, ale do té hlavně, že jo. Tak jako... Hele, tady mě netrefuje. Já ho taky ne, no. No, opravdu, tak jako tohle už je trošku přehnaný, ne? Jako... Počkat, střílí on stejně? Ne, on střílí úplně náhodně, no, tak to... Já nevím, jak tady to má jako člověk nějak vychytat. Možná takhle. Teď jsem v takovým slepým úlu, kde na mě nemohnu. A to už by bylo 10x po mně. Ale já to dál. Gratulace. To bylo celý, jsem si to ani nestihl pořádně prohlídnout. A game over. A hlavní menu. No, tak dobrý, no. Tak to nebyla dobrá hra. To je ale divný, jo. Je to divný, protože jako ta práce s těma power-upama, to jsem nepochopil. Myslel jsem si 4 levely, že to poškodilo to, ta nesmrtelnost. Ale zřejmě ne, zřejmě to tak má být. Navíc ty power-upy mizejí, když se tam objeví nepřátelé další a já to nestínu sebrat. Jedna střela, kterou můžu střílet, to je úplně šílený. Grafika. Na jednu stranu krásně prokreslený a animovaný nepřátelé. Na druhou stranu hrozný prostředí. Nechápu, jak to jde dohromady, jestli to měli z nějakého jiného projektu, nebo kde to vzali. Tu. Protože je to divný. Ty bossové jsou taky vlastně všechny na jedno brdo, ale to by úplně nevadilo. Ale to, že mám tu raketu nebo tu lampu tak strašně pomalou, tak se tam nedá vůbec manévrovat. A trefovat se do takového jednoho pixlu, kam se mám trefit, zrovna když on střílí a nemůžu mu prostřelit jeho střely, tak to je peklo. To snad ani nejde, tady u toho posledního to byla náhoda. Ale našel jsem tam to místečko, kde mě on nemohl trefit a já jeho jo. Ale to podle mě takhle nikdo nezamýšlel ani. Takže za mě hrozná hra, no. Špatná, bohužel. Ale nevím proč. Tohle třeba tomuhle nerozumím. Protože tady má nějakou reklamu na TDK, jestli je to nějaká zase reklamní hra. Tak bych to chápal pak asi, no, jestli nedali záležet, ale... Na druhou stranu by to mělo být zase celý úplně ošklivý. Ale prostě ty nepřátelé jsou pěkný. To ostatní je ošklivý. Power up je úplně divný. Takže tomu zase nerozumím.
No a zachránit princeznu. Ani mi neukážou, že mi ji ukradli, jenom mi to tady řeknou, že mám zachránit nějakou princeznu. Když už úplným zázrakem bych dojel do konce, což se snad ani nedá, jo. S tou pomalou raketou, kdyby byla aspoň rychlejší. Kdyby to aspoň rychleji střílelo. Tak mi tam ukážou jeden obrázek, který rychle zmizí, game over a nazdar. Tak to teda nevím. A ještě ty letky, které tam lítají. Oni tam později zkoušeli i jiný letky konečně. Nejenom jednu šňůru za sebou, která prolítne. A úplně nesmyslný nepřátelé, jako kostičky tam lítají. Pak tam lítají jabka nakousnutý. No, nevím, no. Jako šlo by to, jako že tam lítají jabka, to by šlo vysvětlit nějak, že jsem se dostal do té jiné timezóny, že do nějakého jiného světa, kde je něco úplně jinak. Jako, tak to ještě jo, ale proč tam všechno lítá takhle nesmyslně? No šla by z toho udělat dobrá hra, ta grafika teda toho prostředí, včetně těch bossů, to je hrozný. Ale kdyby byli každý trošku jiný a šlo by to hrát a ne jenom, že tam okamžitě umřu, kdybych neměl nesmrtelnost. To by to nemuselo být tak hrozný zase. Ale to, že si člověk 4 levely myslí, že tam jsou poškozený zbraně, ty power-upy, to je teda na pováženou. Takže já to vypínám a půjdu vylosovat hru na příští hraní. Kde pak to máme? Tady odsaď to odstraním. Odečtu posílení platform. A vylosuju. Vylosuju, z čeho budu losovat. A zase Amiga, ta se nějak rozjela poslední dobou. Takže doufám, že další Aladin už to nebude. Ani ten hezký. Protože ten je sice hezký, ale nikdy mě extra nebavil. Amiga, takže se asi počkáme, než se to tam naplní, protože 3000 her po chvíli trvá. A jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získáte tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Můžete si vybrat k tomu platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště to bude zase s Amigy něco, co teprve vylosuju, jen co se to tam dostane. No, tahle hra teda nic moc. Ale kdyby to byla hra úplně ošklivá ze všech stran, tak to ještě pochopím, že je to prostě odfláklá hra. Ale ona je napůl pěkná a napůl hrozná. Takže to nechápu. Že by se jenom jeden grafik snažil a druhý ne. Nevím. Nevím, co to má znamenat. Takže další hra bude. Skywalker. Nějaký pracovník na obloze, jo. Bude nějaký bůh, ne? Tak to taky neznám. Zní to jako jednodisketová hra. Ale mohlo by to být něco zajímavějšího než obyčejná nějaká plošinovka nebo něco. Že by to mohlo mít nějakou jinou hratelnost, než chodit a skákat. Třeba chodit a skákat z baráku dolů. Nebo mít okna na paneláku. Nebo něco takového. No, to by mohlo. No, uvidíme. Ale rozhodně to bude něco ve výškách, určitě.